To jsou moje predikce na dnešní zápasy v lize. Že Premier League Wolves, Sheffield United. No, 2-1 pro Wolves. Pro Wolves. EFL Cup. Finále Chelsea Liverpool. 2-1 pro Liverpool. Fortuna Liga, tam je moje oblíbená Sparta, hnusná Slavie. Budějky Olomouc 1-2. Slavie Pardubice. Doufám, že Pardubice vyhrou 2-0, musíme být realistický. 3-1 pro Slavii. A Slovácko a Spartany, tak 2-0 pro Spartu. Vyhráme. Cup, Opava Dukla. 2-1 pro Opavu. Lens Monaco, jo, ty už teď hrajou. A myslím si, že to dopadne tak 3-1. Le Havre Reims. 2-1 pro Reims. Nice Clermont. 3-1 pro Nice. Toulouse Lille. 2-2. PSG Rennes 3-1. Marseille Montpellier. 2-1 pro Marseille. Serie A. Calgary Neapol. 2-1 pro Neapol. Lecce Inter Milan. 3-0 pro Inter. Arsenal Atlanta 2-1. Bundesliga. Frankfurt Wolfsburg 2-1 pro Frankfurt. Dortmund Hoffenheim 3-1 pro Dortmund. Augsburg Freiburg 2-1 pro Freiburg. A teď je tady naše La Liga. Cádiz Celta Vigo 2-1 pro Celtu Vigo. Betis Atletico Bilbao. Hodně dobrý zápas. 3-2 pro Betis. Las Palmas Osasuna 2-1 pro Las Palmas. Real Sevilla 3-1. Real doufám, že Real Sevilla 3-1 pro Real Madrid. Doufám, že Real vyhraje. Ok, takže to bylo celý video. Doufám, že se vám video líbilo. A že se mějte, ahoj.